Jsem připraven. Obidá, nabora, sesma! Tylko jedno v głowie mám, koksu 5 gram, odletět sám. Larian Studios na svém druhém pekelném panelu ohlásil nový patch pro předběžně přístupné Baldur's Gate 3. Nazývá se Nature's Power a do hry přidává povolání druida. Můžete se tak těšit na proměny v polárního medvěda, pavouka, vlka, vránu anebo v aberantní patvar. To asi kvůli Manfireům. Electronic Arts dokončilo akvizici Codemasters za 1,2 miliardy dolarů. EA tak má v podstatě monopol na závodní hry a díky akvizici se můžeme těšit, že nám v budoucnosti zničí série Dirt, Grid a samozřejmě také závody Formule 1. To asi zlákalo korunního prince Saudské Arábie Mohameda bin Salmana. Rozhodl se totiž zainvestovat přes 3 miliardy dolarů do herních společností, konkrétně právě do EA, Take-Two a Activision Blizzardu. Jeho podíl je ovšem všude minoritní. Jo a když už jsme u Blizzardu, tak trochu líknul preskyt k Blizzcon Online. Dopředu již tedy víme, že se můžeme těšit na rozšíření World of Warcraft Classic o datadisk The Burning Crusade. Na PlayStation 5 vyšla detektivka Sinking City ve své krásnější edici. Majitelé PS4 verze si ji ale ovšem kvůli probíhajícímu sporu vývojářů a bývalého distributora stále neužijí. Killer mi na Netflixu ukradl film o Dotě, takže já si zase beru Mortal Kombat. Tato nesmrtelná kultovní klasika se dočká nového filmového zpracování, které dle traileru vypadá sakra dobře a představuje spoustu starých známých. Ve středu večer proběhlo Nintendo Direct a přineslo spoustu příjemných oznámení. Dočkali jsme se například traileru na Splatoon 3 či Mario Golf. Pokračování Breath of the Wild ovšem ukázáno bohužel nebylo. Čekání na další Nintendo Direct si ale naštěstí můžeme ukrátit díky dnešnímu sponzoru epizody. Není tím totiž nic jiného než válečný free-to-play simulátor World of Warships, jenž vám nabídne kormidla více než 200 historických lodí. Hra stále přichází s novými aktualizacemi a tak ve hře nově najdete například i ponorky. Pokud si chcete zkusit pár lodí také sami potopit, určitě využijte náš link v popisku videa, jenž vám poskytne i bonus do začátku. A to už je opravdu všechno, mějte se fanfárově! Tak. Tohle by snad stačilo? Naštěstí už nemám 7 žaludků jako předtím, ale pořád mám hroznou chuť se napást a ta tráva venku je hrozně bahnitá, to se mi nelíbí. Budu se na ní přece jenom možná radši kouknout, ale vy mezi tím koukněte na tyhle dvě videjka, jsou opravdu boží. Stačí kliknout, budete na nich a budete v nekonečné indiánské spirále. Boží, ne?